Nadační fond pro zdraví dětí byl založen ve prospěch Ústavu pro péči o matku a dítě v Praze 4 Podolí. Zakladatelem, hlavním přispěvatelem a garantem každoročního příjmu ve výši 1 milionu korun je akciová společnost Central Group. Ústav pro péči o matku a dítě vznikl před první světovou válkou jako pražské sanatorium. Ve své době patřilo mezi vrcholné léčebné ústavy v Evropě. Dnešní Ústav pro péči o matku a dítě patří ke zdravotnickým zařízením, které svou odbornou specializací patří již neodmyslitelně k dějinám českého porodnictví. V rámci České republiky nabízí komplexní péči o zdraví ženy a jejího dítěte. Špičkový tým porodníků, gynekologů a neonatologů zajišťuje komplexní péči o ženy během těhotenství a porodu, ale i o ženy, které již nejsou v reprodukčním věku. Nejdůležitější pro zdravý vývoj dítěte je vysoká profesionalita, především zkušenost našeho lékařství v oblasti kardiologie a genetiky. Proto je pro naše specialisty tak nezbytné mít úzký kontakt se zahraničními kapacitami a moci využívat všech poznatků na poli medicíny nejen v Evropě. Hlavním posláním Nadačního fondu pro zdraví dětí je právě podpora výzkumu a zavádění nejnovějších světových poznatků v oblasti gynekologie a porodnictví do praxe. Mimo jiné přispívá také na publikační činnost a vzdělávání, včetně financování studijních cest českých odborníků do zahraničí. Ústav pro péči o matku a děti je odborným garantem projektů, které podporuje podle své zakládající listiny Nadační fond pro zdraví dětí. Vřele uvítáme jakýkoliv váš zájem o činnost Nadačního fondu pro zdraví dětí a ať už vaše rozhodnutí o finanční podpoře dopadne jakkoliv, velmi oceníme, budete-li jeho činnost dále prezentovat. Činnost Nadačního fondu pro zdraví dětí by nebyla možná bez vaší pomoci. Prosíme, přispějte i vy dobré věci.